Dobrý den, milí diváci. Události z různých oblastí Slovácka shrnuje pořad Regiony, který právě začíná. Projekt Certilingva pro podporu jazykového vzdělávání funguje v České republice teprve 2 roky. Zapojena je do něj jen 1 škola. 20. června převzal v Praze diplom první český absolvent. Přijel si pro něj ze Starého Města. Čerstvý maturant Jakub Stavčík z gymnázia ve Starém Městě se stal prvním Čechem, který obdržel jazykový certifikát Certilingua. Do projektu zaměřeného na rozvoj jazykových schopností v praxi se student zapojil ze zvědavosti. Dnes má díky němu otevřené dveře do zahraničních vysokých škol a velkých firm zapojených do projektu. Prvně však nastoupí na Masarykovu univerzitu na obor geoinformatika. Jeho cesta za certifikátem začala prací v zahraničí. První jsem musel absolvovat 14-denní praxi v Německu, v Tenisvrstu. Tam jsem dělal na úřadě ve sportovně kulturním oddělení. O svém pobytu následně musel napsat seminární práci v angličtině. 14 dní potom čekal, jestli splňuje všechny požadavky. Poslední 2 roky také navštěvoval seminář geografie, vyučovaný v češtině a angličtině. Staroměstské gymnázium se o projektu Certilingua dozvědělo díky partnerské škole v Tenisvorstu jen krátce po jeho rozšíření do České republiky před 2 lety. Pro možnost zapojit se muselo splnit řadu nároků, nejen v oblasti spolupráce se zahraničními školami. Samozřejmě jsme museli deklarovat to do budoucna, že jsme schopni zajistit tady bilinguální výuku minimálně v jednom všeobecně vzdělávacím předmětu, což teda díky paní kolegyni Patočkové byl předmět seminář geografie. V poměru k počtu studentů má úspěch Jakuba Stavčíka velkou váhu. Vždyť i pro německé partnery s mnohonásobně větší žákovskou základnou to bylo velkým překvapením. Ta škola má 1000 žáků a každý rok se vycertifikuje zhruba tak 1 až 2 žáci. A je to docela těžké dokázat, že vaše znalosti jsou na B2 v jednom z těch cizích jazyků, na B1 v tom druhém. Ona i ta práce prostě musí splňovat určité parametry. Na dalšího laureáta certifikátu se škola bude muset počkat. Ze současných třeťáků totiž žádný kandidát nevzešel. Nicméně i tak se Certilingua dostala v republice do širšího povědomí a Staroměstské gymnázium bude své zkušenosti brzy předávat i dalším českým školám. Sumec velký představuje v našich vodách vrcholového predátora, a to především kvůli svým úctyhodným rozměrům, díky kterým nemá v přírodě téměř žádného přirozeného nepřítele. Jeden z těchto velkých predátorů ale přece jen svého přemožitele našel. Na páteční večer 28. června roku 2013 na Novoveských jezerech Pavel Kříž dlouho nezapomene. Na jeho udici totiž zabral sumec, který se svými rozměry zařadí do českých rekordních tabulek. Už tady vozím delší dobu loni, jako čekám na takový úlovek, který jako přijde na ten sumcový prut. Včera jsem tam vyvezl vlastně lína 35 cm, vyvezl jsem ho, zdálo se mi, že to je dobré místo, a o 10:30 večer sa to rozcinkalo, trhačka sa urvala, šel jsem a byl tam. Sice jsem u toho záseku spadl do vody, ale v momentě jsem vylézl a hned jsem volal na kamaráda, který byl přítomný, ať mě jde s tím pomoct. Pavlu Křížovi se tohoto kapitálního sumce podařilo udolat po hodinovém souboji, jen díky pomoci svého kamaráda Michala Štěrby. Museli jsme jít na loďku, protože nás táhl úplně ke břehu, vlastně do úvad, a dá se říct, že hodinu jsme s ním bojovali, a vrchol byl toho, že jsme ho dostali do loďky po 8, co se vynořil, a z loďku jsme se převrátili a až na 3x jsme sumce dávali do loďky, až na po 3. se nám to podařilo, takže ho jsme otáhli. Loďka byla plná vody a my jsme plavali a loďku jsme tahali před sebou. Když rybáři vytáhli sumce na břeh a přeměřili ho, zjistili, že má délku neuvěřitelné 2 metry a 43 cm. Obr vážil přesně 99 kg. Jeho míry podle rybářských tabulek napovídají, že by měl mít určitě více než 30 let. Jestli tuto hranici překonal o 5 nebo 10 let, zůstane otázkou. Literatura totiž uvádí, že tato ryba se může přiblížit i 100leté hranici. Je ale docela možné, že sumec, který byl v Ostrožské Nové Vsi právě uloven, se této vysněné mety ještě dožije. Jeho přemožitel se totiž rozhodl, že mu daruje život. Ano, pustíme. To už je to minulé, chytli jsme 191, toho jsme zebrali a toho to pustíme. A proč ho pustíte, proč ho nenecháte? To je kus masa. Je to kus masa, ale o to nejde o maso, tady jde, dá se říct, o něco jiného, ať se ho chytí někdo druhý. No. Fotky máme, všecko toto, takže
si myslím, že už ať bojuje sám. Slovácký aeroklub chystá dětem každoroční originální rozloučení se školním rokem. V Kunovicích se zkrátka na prázdniny neodchází, ale odlétá. Měst, která by se mohla chlubit fungujícím letištěm a navíc i aktivním aeroklubem, v republice zase tolik není. Město Kunovice ale mezi ně rozhodně patří. Konec školního roku je tak ve znamení letadel, letecké techniky, modelů a zábavy přímo v areálu aviatických nadšenců. Každoročně se jedná také o jednu z nejlépe navštívených akcí a aktivních vyznavačů létání je tady pořád víc než dost. Jedním z prvních pilotů Gripenu byl taktéž náš člen aeroklubu Jarda Tomaňa. Další kluci poletují v aerolinkách. Teď třeba Slávek Pískatý okupuje někde v Bhútánu letadla ATR-ka a lítá tam nějaký linky. Sportovně jsme taky vcelku na tom dobře. Loni jsme skončili, mám dojem, v celostátní plachtařské soutěži jako šestí. A máme hodně mladých pilotů, mladých nadějných pilotů, kteří se učí létat i s větroněma. Takže jako to zázemí v Kunovicích je obrovské. Aeroklub pro veřejnost přichystal nejen statické ukázky strojů, ale také policejní vrtulník v akci. Profesionálové v rámci svého výcviku předvedli, co všechno jsou schopni se strojem provádět. Nalétávali, stáli na místě a dokonce se z útrob stroje spustili i dva muži na lanech přímo na louku letiště. Každoročně nad Kunovice míří také Gripeny. Tentokrát se ale lidé museli s policejní helikoptérou spokojit. Na ploše se ale předvedla i jiná technika než jen ta letecká. Aby děcka viděli, jak to funguje, ono to taky není nic moc jednoduchého dělat hasiče na letišti. Když se nic neděje, tak to možná taková hrůza není, ale když se něco stane, tak oni musí být prostě připraveni během několika málo vteřin. Máme tady ukázky městské policie, státní policie. Doufám, že se to těm dětem líbí. Pro aktivní návštěvníky ale byla v areálu leteckého klubu přichystána i spousta aktivit zaměřených na odvahu i šikovnost. Děti si tak poslední předprázdninový den opravdu užili. Je to vlastně udělané i kvůli tomu, aby se na veřejnosti vědělo, že tohle to je region, kde nic takového dokola není. Je tady aeroklub, jsou tady parašutisti, výroba středně velkých letadel, výroba malých sportovních letadel, ultralightů, všechno to je vlastně na jednom místě. Plus samozřejmě naše perla, to je letecké muzeum. Už po 68. se do Strážnice sjeli zpěváci a tanečníci z celého světa, aby se zúčastnili jednoho z největších evropských folklorních festivalů. Jeho hlavní téma letos připomnělo odkaz Cyrila a Metoděje. Na 2000 účinkujících se každoročně představí během čtyřdenního mezinárodního folklorního festivalu Strážnice. Podobně jako v minulých letech, bylo i tentokrát jeho součástí už 31. setkání dorůstající generace, nazvané Dětská strážnice. To se odehrávalo hlavně ve skanzenu, kam dorazily mládežnické soubory z České i Slovenské republiky. Pro děti tu pořadatelé připravili řadu atrakcí, třeba divadlo a soutěže a také jednu malou past. Při ukázce dovedností ovčáckých psů je moderátor upozornil, že se radši nemají hýbat, jinak by je border collie mohli považovat za součást stáda a zahnat do ohrady. Na pastvinách, kde zvířata tráví část roku, musí pes celý den běhat kolem stáda, takže jeho úkolem je tedy běhat kolem stáda a vodit stádo na stříhání, na dojení, do salaší. A doma je velkým pomocníkem. Když jsem psa neměl, tak jsem běhával s vyplazeným jazykem na vesi a honili jsme celá rodina ovce. Jenomže ovce šly tam, kde jsme nechtěli. Pak mě veterinář poradil, že si mám pořídit border collie. Ve skanzenu se ovšem dělo i mnoho dalších zajímavostí, především přehlídka lidových řemeslníků. Bez dovedností některých z nich by se neobešli vyznavači krojů a národopisu ani samotné muzeum vesnice jihovýchodní Moravy. Jejich ukázky však přítomným především přiblížily dovednosti našich předků. Strážnické slavnosti ovšem nejsou regionální přehlídkou slováckého folkloru. Naopak, ukazují činnost lidových souborů ze všech koutů České republiky a také ze zajímavých míst celého světa. To se nejvíc projevilo v sobotním průvodu městem. Na náměstí ho sice přivedla dechová hudba základní umělecké školy z Veselí nad Moravou v čele s dirigentem Jiřím Šticou, jinak ale ukázal pestrou paletu krojů, hudby a tanců. Pro příznivce slováckého folkloru je každoročně vrcholem festivalu soutěž o nejlepšího tanečníka Verbuňku. Její účastníci se do Strážnice museli probojovat z regionálních přehlídek nebo projít přes dopolední semifinále. Výkony verbířů hodnotila pozorná porota. Tam je velice důležité, aby, já bych to řekl tak obrázně, aby ten tanečník splynul s tou melodií, zejména s rytmem,
ale těm výtečným tanečníkům se daří dokonce splynout i s těma jednotlivýma frázema, že třeba tu sérii cifer ukončí s koncem verše. Diváci nebyli jen fanoušky jednotlivých soutěžících. Když je autoři pořadu pustili na jeviště, ukázali, že verbuňku rozumějí a také, že tento tanec, který je součástí světového kulturního dědictví zapsaného na listinu UNESCO, jen tak nevymře. Nikdo ovšem nepředvedl takový výkon jako Jakub Tomala z Popovic u Uherského Hradiště, který už po třetí celou soutěž vyhrál. Člen cymbálové muziky Mladí Burčáci se dušoval, že letos soutěží naposled. Já jsem si to letos chtěl užít, protože jsem letos byl přesvědčený o tom, bez ohledu na výsledek, že jdu naposled. A už jsem si říkal, pak už budu hrát s burčákama, protože jsem mladý burčák. A tak jsem si říkal, mám nový kroj, tak ho proluftím. A prostě zatancuju si, skočím si naposled a pak už prostě nic nebude, jako tak jsem si to vlastně snažil nemyslet na soutěž, což někdy je těžké, protože to podvědomí strašně furt pracuje, jakože je to soutěž, přece jenom, jako, ale mně se podařilo na to fakt moc nemyslet letos. A užíval jsem si ty pohledy do těch diváků a zase tam přecházela ta energie. Zahraniční soubory se předvedly už v průvodu. V plné kráse je ale diváci mohli vidět během večerních vystoupení. Také jejich výběr částečně vycházel z hlavního tématu festivalu, který byl věnovaný 1150. výročí příchodu Cyrila a Metoděje na Moravu. Do Strážnice tak dorazily skupiny ze zemí, kterými slovanští věrozvěsti prošli nebo v nich zanechali své stopy. Ze Slovenska, Maďarska, Chorvatska jeho soubor zastupoval jižní Slovany a z tureckého Istanbulu, který byl kdysi hlavním městem Byzantské říše. Nechyběly ani ukázky hudby a tance z ještě exotičtějších zemí, ze středoamerické Kostariky a západní Indie, konkrétně ze státu Gujarát, ve kterém archeologové nalezli nejstarší přístav na světě, datovaný do roku 2400 před naším letopočtem. Magazín Regiony televize Slovácko právě končí. Mějte krásné letní dny a u dalších pořadů se těším na viděnou.